Ahoj, vítejte u nového dílu Hovoru ze země. Dnes jsme si pozvali v neděli Daniela. Ano. A Ladima. Z Velhartic. Ano. Dalekou cestu putoval k nám přes různé lidi. Ano, přes různé. Teskou Čech. Ano, protože on se vydal na takové putování po České republice a taky zavítal k nám, protože mu lidé hodně psali o nás. Ano. A nám taky psala jedna paní z Beruna, že tady, že na cestě jakýsi nějaký Daniel Aladin. Cestuje. A Daniel, protože nám napsal zprávu, nebo spíš nám namluvil zprávu, ano. Tak jsme řekli ano, jsi tu vítán. No a popovídali jsme si o úžasných věcech. Ano. Povídej. Popovídali jsme se o tom, jak byl Daniel jako zdravotník v armádě, jak skočil s padákem z 300 metrů, který se mu tak úplně jako neotevřel. Ano. Potom jsme si povídali o indoktrinaci, hlavně ve školách. Ano. Jak moc nás to vlastně jako trošku jako připraví zajímavě pro ten život. Ano. A v neposlední řadě jsme si také povídali o indiánské stezce, kterou on vytvořil pro děti. Je to takový... Jo, a taky o tom covidu v tom zdravotnictví, protože on v té době snad pracoval v klasické nemocnici, takže opravdu viděl, co se tam jako by odehrává. Ano. A řekl nám to na kameru. Ano. Jinými slovy, je to takový náhled do člověka, který si za posledních 7 let prožil mnoho různých profesí a má mnoho zkušeností, takže o nich krásně mluví. Je to tak. Nás toto baví samozřejmě. Takže máme rádi takovýhle lidi, který si... Má zaplý vždycky... Filipa. A má zaplý Filipa, ano. Zaplý. Tak mozek. Jakoby svoje vlastně uvažování. Je to tak. V minulém videu, co jsme měli s Markem, ano? Tak jsme vytvořili takovou výzvu, že nám můžete poslat video. Ano. A v tom videu se takhle jako natočit na šířku a říct tam nějakých pár hezkých slov, poslat takový vzkaz, ať už sobě, anebo ostatním lidem světu. Komukoliv. Něco, cokoliv, co jste se naučili, nebo něco hezkého, nebo co by vám třeba pomohlo v nějaké těžké situaci. Ano. Prostě takový jako jednoduchý, takový nějaký hezký vzkaz. Ano. A že my z toho potom vytvoříme takový hezký video a budeme ho mít tak jako třeba k Vánocům a prostě kdykoliv, kdy nám třeba nebude úplně dobře, tak si ho budeme moct pustit. Tak, přesně tak. A vy jste nám ale poslali videa, kde někteří. Třeba někteří, kde jako se představíte a že byste se chtěli seznámit, což je super, ano. A zároveň nás to inspirovalo k tomu vytvořit ještě něco jako jiného, to o tom třeba později, někdy, ale určitě nás to určitě inspirovalo k tomu jako to prostě vytvořit, ano. Takže se máte na co těšit. Ale není to co bychom jako od vás v tuhle chvíli chtěli. Ano, takže tak. Poprosíme... Jestli byste nám to neposlali ještě. Jo, a taky. A nebojte se zapojit kdokoliv, děti, rodina, prostě kdokoliv. Ženy, muži, jo. Tak opravdu nebojte se nám to poslat, abychom mohli vytvořit nějaký hezký videjko pro nás, pro všechny. Přesně tak, protože si myslím, že to je jako důležitý. Je tak. To důležité. No a... Taky budeme vědět, že nejste jenom čísla, že jo, že jste prostě, že tam jste. Jo, že jste existující. On nás tady občas někdo navštíví na tom kopci, ale i tak je to pro nás neuvěřitelný, takže my vás rádi uvidíme taky. Tak. Kde vy nás čumíte furt. A my ani nevíme, jak třeba vypadá ten člověk, nebo jak se jmenuje. To je pravda, no. A prostě je s náma v každou neděli třeba v posteli ve vaně, že jo? No to je taky pravda. No, takže to jenom, aby bylo jasně řečeno, že jako co přímo od vás jako chceme, pokud se chcete zapojit a my budeme rádi, když se zapojíte. No. A no, to je vlastně všechno, co jsme chtěli říct. Ano. A pak ještě taková věc, že jsem chtěl říct, že my teďka vlastně začínáme, už konečně teďka začínáme takovou tu podzimní Hovory ze země, tomu říkáme. Natáčíme už v prostředí naší Maringotky, možná ještě se vyskytne nějaký rozhovor, který bude mimo naší Maringotku. Každopádně natáčíme to takovýmhle způsobem portrétově, protože jednak nás baví, když vlastně se ptáme oba dva, protože každý z nás má nějakou svou otázku na toho určitýho člověka nebo na toho hosta, kterého jsme si pozvali. A tak je to takový hezký, protože my se na tu zem všichni 3 nebo 4 nevejdeme. Je to tak. Takže to je takové jako i taková, jak bych to řekl, takový vysvětlení, jenom když vlastně ho nemusíme ani dávat, ale je to takový jako fajn to říct, že to takhle teďka jako máme, tak je abyste to věděli. A i vždycky dáváme tomu hostovi na výběr a většinou si opravdu volí udělat povídání v sedě. No, teď se nám to tak děje. Teďka se nám to tak děje. Předtím tak. Se nám to tak nedělo, a teďka se nám to tak jako děje, takže my vyhovíme zároveň tomu hostovi, ale zároveň jsme i rádi, že můžeme zapojit
obě dvě mozkovny. No. oba dva protiklady. A taky bychom moc chtěli poděkovat, že se spolu podílíte na tvorbě Hovoru ze země. Děkujeme moc. A Marek už to tak trošku načal, vlastně tím, že my teďka máme trochu jiný koncept, tak si plánujeme pořídit ještě nějakou druhou kameru prostě nebo něco s mikrofonem, na co bychom mohli natáčet, abyste viděli i nás, protože nám hodně lidí psalo, jako, že to je sice hezké, ale že to je takové smutné, že tam nejsme, tak abyste nás nepřišli, tak jsme si říkali, že jedna kamera bude na hosta a druhá kamera s mikrofonem by byla na nás, abyste o nás nepřišli, o naše výrazy, jak klademe ty otázky. Tak, no. Ale samozřejmě, jako, když to nebude, tak to nebude, ale to nám to taky nevadí, ale prostě zase jako, je to nějaký záměr. Je to nějaký záměr a zase prostě to, tak jako, proč tomu nevyhovět. Tak jo, to je všechno, co jsem vám chtěli říct. Těšíme se na vás další neděli, to bude zase úplně úžasný. Jako vždycky. A no, a děkujeme. Užijte si moc povídání s Danielem a můžete nám zase napsat cokoliv, budete mít na srdci. Tak jo. A děkujeme za vaše videa. Ano. Ahoj. Ahoj. Ahoj, my vás vítáme tady v Maringoce. Doufám, že nás pořádně slyšíte. Teď jako my... Slyšíme vás, jsem chtěl říct, ale my vás vlastně teďka neslyšíme, takže to je naprosto v pořádku, když vás neslyšíme, ale a vlastně vás ani nevidíme, ale předpokládám, že vy vidíte jeho. Pokud nemáte zaplou webkameru. Moc vítáme tady u nás Daniela a Ladima. Ne Aladina, ale Ladima Juriše, který se vydal na cestu po Čechách a shodou okolností nás má jako závěrečnou zastávku. Je to tak, má nás jako závěrečnou zastávku a mě by zajímalo... Takový cíl cesty. Dobře, tak začneme trošku... Mě by zajímalo, proč si říká, že je Aladin, jakoby lítá? No, já jsem s Danielem viděl jedno video, je to zhruba asi 2 roky zpátky, z prosince roku 2021. Mm-hmm. Toto video vidělo docela dost lidí a můžeme prozradit, že minimálně teďka v tuhle chvíli můžeme říct, že Dan byl hlavně, nebo možná ještě je, zdravotník a byl jeden z prvních, který vystoupil v době covidové proti současným, nebo ne současným, proti tehdy současným restrikcím a různým záležitostem, které úplně nám nebyly po chuti. Je to tak a o tom si mimo jiné budeme povídat, ale teď proč je Aladin? Tak Aladin vzniklo v době, kdy jsme s takovou zpěvačkou Mia Fellow dělali improvizované hudební vystoupení, protože oba milujeme hudbu, zvuk, a tam vlastně došlo k takovému projektu, jmenovalo se to Melodie básnění, kde ona hrála na různé hudební nástroje a já to ladil. A jo, na takovým loopru jsem to vlastně mixoval, ona nahrála jeden zvuk, třeba piano, já jsem to tam chyt, nahrála klavír třeba nebo housle a zase jsem to tam chytnul a vlastně jsem to vrstvil a ladil, takže z toho vzniklo přesmička slova Aladim, jakože to ladím. Takže Daniel Aladim. Ještě jsem tenkrát vůbec nevěděl, že vyrazím na nějakou cestu, no to bylo vlastně. A to už jsi říkal tenkrát, nebo jsi to dala teď? Ty jsi to dala teďka na tu cestu, ne? Toho Aladima. Ne, dal jsem si to třeba tak před půl rokem. Jo, aha. Dal jsem si to třeba tak před půl rokem, kdy vlastně jsme tvořili ten hudební projekt. Aha. A nevěděl jsem ještě vůbec v tu dobu, že vyrazím na... Že se budeš ladit na lidi. Jo. Vůbec to jsem nevěděl. Super, k tomu se určitě taky dostaneme, proč jsi vydal na takovouhle cestu. Ale prvně si pojďme říct, ať naši diváci mají trošku přehled pro toho, kdo tě nezná, co jsi vlastně zač, kdo jsi a co jsi dělal. Protože my víme, že mimo to, co tady říkal Marek, že jsi vlastně zdravotník, tak jsi pracoval v armádě. Tak jestli nám můžeš říct tady ten příběh svůj, kdo jsi a jak jsi ocitl v armádě a proč jsi z ní odešel. Jo. Tak potom, co mě tady Marek s Dominikou ujeli takovým válečkem, aby mě zbavili chlupů od jejich pejska, tak jsem úplně ztracený, kdo jsem. Ale tuším, že jsem tady tvor, který chodí po zemi a myslím si, že hodně buňka reaguje na prostředí. Takže jako malý jsem vyrůstal v hasičárně, to na mě působilo, viděl jsem tu akci těch hasičů a potom posléze jsem se rozhodl vystudovat všeobecnou sestru, takže jsem jeden z mála posledních ještě lidí jako všeobecná sestřička. Po mně už byl zdravotnický asistent, byla jako degradace toho zdravotnického vzdělání už tenkrát.
A protože jsme se tenkrát přestěhovali a můj soused byl velitel letecké záchranné služby a lítal tam s vojenským vrtulníkem, tak zase já jsem koukal, že jako ta buňka v tom prostředí na ten krásný vrtulník, který z nebe přilítá a vlastně v jeho útrobách jsou taky andělé, který se znáší z nebes a pomáhají vlastně v té záchranářině lidem. Tak to mě fascinovalo, rozhodl jsem se, že půjdu do armády. A protože jsem byl velice naivní, takže jsem udělal ty přijímačky jako všechno dobře prostě a oni, protože jsem všechno splnil, tak mě šoupli. Tenkrát ten velitel mi řekl, no taky vás dáme, budete tam lítat, ale už mi neřekli, že s tím vrtulníkem nepřistanu, že mě dali k výsadkářům, že budu sice vzlítat s vrtulníkem, ale na zem padat už s padákem. Takže jsem se dostal do armády, kde jsem byl na pozici záchranář výsadkář u 43. výsadkového praporu, kde jsem měl možnost vidět vlastně do opravdu elitního vojenského útvaru, nebo pracovat v elitním vojenském útvaru. Dané, řekl jsi během chvilky, jsi řekl mnoho informací a mě zaujala taková ta věc, že jsi byl vlastně zdravotní sestřička, protože já jsem zase vystudoval zdravotního laboranta a všichni se mi, když jsem řekl, že studuju střední zdravotnickou školu, a, nebo že pracuji v laboratoři, tak všichni na mě, ty jsi ta zdravotní sestřička. Mě to strašně štvalo toto. ale to byl takový můj, asi možná takový vtip, který úplně asi moc lidí nepochopí. Každopádně ty jsi vždycky tíhnul teda k tomu, že chceš být jako výsadkář nebo nějakým způsobem k armádě? Ne, já jsem od malička vlastně věděl v sobě, už jako malý dítě jsem věděl, že mým cílem je pomáhat lidem a věděl jsem, že chci říct dospělákům, až budu dospělý, aby se k dětem chovali k sobě rovným. To byly takové dvě moje bytostní jako věci, které jsem od malička cítil. No a život mě ved skrze to prostředí, který mě formoval, skrze ty hasiče potom, že jsem myslel, že nejlepší bude vystudovat zdravotní školu a pak posléze jít k nějakým záchranným složkám. No a místo toho záchranného vrtulníku mě šoupli k ním výsadkářům, což byl bojový útvar, jehož zaměřením bylo opravdu jako likvidace protivníka, že? Což se mnou úplně zvnitřním jako duchem prostě nekolidovalo. No dobře, a takže jsi našel nějakou svou cestu, jak z toho ven? Protože vím, že jsme se bavili o tom, že jsi nakonec docela úspěšně tam začal dělat takový zajímavý projekty, taky si o nich můžeš pohovořit, protože jsi nezůstal u toho jenom u toho výsadkaření, že předpokládám. Jo, já jsem měl vlastně vždycky jako v životě takový jako zvláštní pocit, že jsem jako vystřelený úplně z jiného vesmíru, jo, protože mně přijde jako válka třeba na moje takovýhle věci jako se zbraněma jako prostě furt jako hra, jo, ale v momentě, kdy jsem se ocit v bojovém útvaru, kde to přestává být hrou, jo, a ten voják opravdu dostane ostrý náboje a jde byť to do cizí země prostě střílet, tak najednou vlastně v tom šoku z té reality jsem prostě potom jako couvnul a řekl jsem si, hele, já prostě jsem se nenarodil úplně proto, abych jako prostě někomu vzal život. Jo, takže vlastně jsem začal v tom útvaru být takový rebel prostě, jo, že jako bavilo mě to záchranářství, ale zároveň jsem prostě odmítal, jako smál jsem se tomu výcviku leckdy, což pro ty výsadkáře nebylo jednoduchý mě přijmout. A já jsem vlastně se dostal do takových jako úzkých, jako co tam vlastně budu dělat, jo. No ale našel jsem tam takový maskovací kufr ve skladě a všiml jsem si, že výuka první pomoci není moc efektivní, když je někde v učebně a je z nějaký PowerPointový prezentace. Tak jsem vzal ten kufr maskovací a namaskoval jsem takový jako opravdu Hollywood, takovou jako dramatickou situaci, kde ty zranění jsou vlastně namaskovaný a ten člověk je musí diagnostikovat. Přijít si na ně, protože to je v té první pomoci vlastně nejzásadnější, aby ten člověk mohl prostě dobře detekovat, co je tomu člověku a pak potom nějak následně jako dobře na to reagovat. Takže jsem namaskoval takovýhle zranění, vytvořil jsem takovýhle situace a všiml jsem si, že pro lidi je lepší dostat se do krizové situace a v té situaci si potom zhodnotit, jestli na to ten člověk má nebo nemá. Protože leckdy v těchto situacích vlastně člověk čerpá z jakéhosi prostě prostoru a ty lidi byli potom v krizové situaci schopní vymyslet takový řešení, který třeba dopředu vlastně se nenabízelo. Jo. Takže tímhletou formou jsem začal dělat v té armádě v tom 43. útvaru tyto kurzy, kterými v svým způsobem jako legalizovali tu moji činnost prostě v armádě a to moje trochu pankáčství. Protože ty vojáci odjeli do mise, líbilo se jim, co se naučili vlastně v tom kurzu a bylo to potom nějak jako efektivně použito.
Takže já jsem rozvinul tenhle ten kurz Combat Lifesaver, což je pro bojový mediky, pro laiky, který se za 14 dní naučí vyřešit tenzní pneumotorax, což je průstřel hrudníku, velký ztrátový poranění, prostě rozumí tomu tělu a fyzicky i umí třeba nabodnout jehlu a vyřešit ten tenzní pneumotorax. Takže to mi umožnilo v té armádě tak jako více pohybovat, dostat se do různých systémů, třeba i do přípravy krizových plánů pro Českou republiku třeba. Mě by ještě zajímalo, jaký to tam vlastně bylo pro tebe v tom kolektivu se bavit s těma klukama, když jsi měl vlastně úplně opačný názor třeba na to zabíjení. Víš, jako jak se existuje v takhle úplně opačném prostředí člověku? Jo, tak ze začátku to bylo opravdu jako takový naprd, protože ještě jsem byl jako mladý kluk, neměl jsem v sobě jako takovou pokoru, jo. Měl jsem jako pocit, že prostě něco změním a prostě takový jako tu mladickou nerozvážnost prostě, jo. Takže vlastně tam byly takový zkušený starý pardálové, takže samozřejmě ty mi to dávali jako sežrat a srážili ten můj hřebínek, což v té době jako si myslím, že taky pro mě bylo dobrý. Jo. Ale taky jsem si mohl uvědomit, že když jsem jim pokládal třeba otázku, co pro ně znamená vzít lidem život, tak vlastně často jsem si uvědomil, že jsem byl jedinej, včetně jich samotných, kdo jim takovou otázku položil. Jo, že ty kluci řešili opravdu, aby všechno udělali takticky správně, aby prostě měli dobrý spojení, jestli zužitkovali všechny zásobníky, jestli to dobře zahlásili. Jo, prostě obrovský množství ty kluci řeší informací a vlastně tahle ta konečná otázka, ta se tam prostě jako třeba nepokládala. Prostě. Tak to pro mě bylo jako z hlediska jako lidství, možnost jako zeptat se jich, tak jako to pro mě bylo zajímavý. A posledně jsem udělal ten kurz a ten prostě pro ty vojáky byl velice přínosný a byli jsme opravdu kolegama. A taky u těch výsadkářů platí to, že když seskočíte z toho vrtulníku, tak si můžete po prvním seskoku nasadit ten červený baret a dostáváte se do takové jako rodiny. Jo, a tam potom jako můžete mít různý názor, jo, ale prostě stmeluje vás ta rodina prostě, protože všechno musíte udělat dobře, vy si zároveň balíte padáky, jo. Takže prostě já zbalím padák a na tom potom skáče můj kolega, jo. Takže my si musíme věřit. Důvěřovat. Takže v takovéhle jednotce třeba bylo prostě krásný, že tam byla prostě důvěra a schopnost spolehnout se prostě na svýho kolegu. Vznikají tam krásné vazby jako kamarádský mezi těma lidmi. Dost těžko se to potom třeba i pro mnoho těch vojáků skloubí s rodinným životem. Jo, že oni žijou prostě v té partě těch vojáků a potom je to prostě jako těžší. Dostal jsi třeba nějakou zajímavou odpověď na to, když jsi si ptal na tu otázku toho, že vlastně někoho zabíjí? Dostal jsem odpověď zajímavou, ne třeba slovní, ale dostal jsem takovou tu zajímavou reakci z té mimiky toho člověka, z toho neverbálního projevu, že prostě na té tváři najednou vidíte, že ten člověk se nad tím třeba zrovna zamyslel. Jo, že tam bylo najednou to zamyšlení. Tak to pro mě byla jako zajímavá odpověď. Jinak ty lidi jsou potom samozřejmě nějakým způsobem přesvědčení ze svého prostředí. Že? Takže v té době si opravdu mysleli ty kluci, že opravdu jezdí třeba do té země jako opravdu pomáhat. Jo. Jo, nedošlo jim, že prostě jsou úplně v cizí zemi a že míří na člověka, který nikdy neviděl cizího člověka. Jo. A že neví, co je auto třeba. Takže oni vystoupí z vozidla, na sobě nemají nic lidského, mají prostě že brejle, masku prostě a pohybují se takticky tedy jako roboti. Že? A proti ním stojí člověk, který pase kozy někde v Afghánistánu. Že? Jo. To je krásně, jako, jak se jmenuje? Já se zapomínám. Polárka. Polárka chce být taky v záležitosti. Mě by zajímalo, jestli jsi tam v něčem prozřel, teď si to trošku i nastínil, a proč jsi tedy nakonec odešel? Jo, tak ze začátku vlastně jako člověk, který miluje urgentní medicínu a prostě miluje tu akci, jo, ne, že by měl rád, prostě i takový jsou kolegové, že vlastně jako mají rádi, když se někomu něco stane, že se můžou jako v tom realizovat. Tak tohle jsem tam neměl, ale měl jsem rád takový to, že když se něco stane, tak vlastně lidi začnou fungovat opravdu jako lidi. Jo, vyprdnou se na nějaký prostě ego. Ta situace prostě vyžaduje třeba leckdy i materiální pomoc, jo, takže ty lidi obětují nějaké svoje věci, prostě, aby někomu pomohli. Tak to se mi celý na tom líbilo a líbilo se mi vlastně přemýšlení znát to tělo z pohledu somatologie, léků. Jo, takže vlastně ta urgentní medicína
pro mě byla důležitá, takže ze začátku jako voják jsem měl pocit, že když pojedu do toho Afghánistánu a zkusím si jako zdravotník vojenskou medicínu, že to pro mě bude prospěšný. Jo, ale protože prostě mě vychovaly pohádky, prostě vyrostl jsem s pradědou na Šumavě, kde jsem se procházel, tak jsem si nedovedl najednou představit, že zmáčknu spoušť a někomu rozstřelím hlavu prostě. Bejt z jakýhokoliv důvodu, jo. Ten člověk na mě neútočí, nemusím chránit svoji rodinu, takže tohle mi tam došlo. Pak jsem seděl v jednom na takové přednášce v sále o speciální medicíně a tam někdo vysvětloval, jak navrtávali prostě člověkovi hlavu místnímu, aby vlastně odfiltrovali otok v té hlavě, jo, a takovou jako trepanaci lebky se tomu říká prostě, kde odsajete prostě ten krev, tu krevní sraženinu a ten člověk může žít, jo. A vysvětlovali tam, že když kolaboval, tak ho radši odnesli prostě za základnu, aby umřel mimo základnu, že by to byl papírový problém. A já jsem si v tu chvíli v tom sále uvědomil, že tam sedím prostě sám, komu jako došlo s hrůzou, že můžeme si myslet cokoliv o našem nepříteli. Ale jestliže tohle děláme, tak se dostáváme na úroveň prostě lidí, o kterých jsme se učili v historii, jako o šílencích prostě, který si na někom něco zkoušeli. Jo. A to pro mě bylo prostě nepříjemné. A naučil jsem se tam jako i je nehodnotit, protože jsem uvědomoval si, že oni to nedělají se záměrem, aby prostě si na někom něco zkoušeli, nebo že to dělají se záměrem prostě někoho trápit. Ale že se lidi dostanou do nějakého zvláštního snu, kdy na tyhle ty základní věci zapomenou a opravdu řeší jako zdravotníci potom ten postup a neřeší celou tu situaci prostě. Jo, takže tomuhle prozření jsem tam došel a pak jsem postupně vlastně jako zjišťoval, že musím pryč z té armády. Že moje primární úloha je prostě spíš lidi pomáhat jim, propojovat je. Jo, že se mi líbí, když si jako děti prostě hrajeme a ne když si ubližujeme. Jo, takže tohleto vnitřní nějaký dítě prostě ve mně jako zvítězilo a pak skrze nějaký archetypální jako sen se mi prostě zdálo před dnem mětí, že mám podat výpověď, tak jsem prostě druhý den čel, poslech jsem ten sen, zkusil jsem v životě udělat úplně něco nepředvídatelného. Ať si to představte, kariéra, rodina prostě, že vám řekne, tam jsou dobrý peníze, máš rozjetou kariéru a najednou prostě uděláte obrovský krok do neznáma. Takže to pro mě byl první krok jako do neznáma. Taky se zbavení nějakého svého životního cíle a alchymisti by řekli vstoupení do nějakého stavu nigréda, do něčeho, že jsem vůbec nevěděl, co budu dělat, nebo vlastně jako co bude. Jenom jsem věděl, že nemůžu být součástí, že nemůžu přijmout milion za to jet někam do mise. I když bych prostě měl se finančně dobře a tak dále. Prostě to nešlo jako to překonat. A tenkrát mi život ukázal, že když se rozhodne člověk srdcem, tak dostane odměnu, protože pro mě začal nějaký zvláštní druh jako poznání v životě. Větší. Jenom ať se orientujeme, jak dlouho jsi byl v té armádě? 4 roky u těch výsadkářů. Pak jsem měl 5 let pauzu, kdy jsem dělal různý práce ohledně zdravotnictví, postižených dětí. Chvíli jsem byl u Daniela Landy jako pozorovatel, že jsem mu napsal, že mám z něj strach ze Slavíka a on mě na 2 roky zaměstnal, abych pozoroval, takže jsem mohl vidět show business. A potom dle 5leté zkušenosti jsem se rozhodl, že se znova vrátím do armády, už do jiného útvaru, který není bojový, a kde se budu věnovat rozvoji něčemu, co jsem posléze nazval indiánská stezka, aby se vlastně děti učili přirozeným vlastnostem prostě rozdělat oheň, přefiltrovat vodu, kýle věci. A tam jsem byl 3 roky. Takže celkově v armádě jsem byl 7 let. K tomu se dostaneme, k té indiánské stezce. Ještě ty si tam vynechal, že ty si chtěl jít normálně, nebo si šel do klasické nemocnice jako zdravotní bratr. Mm-hmm. A že jsi zrovna tam vstoupil v období, kdy začala pandemie, tedy rok 2020, jestli se nepletu, a že jsi tam taky jako poměrně hodně narazil. No to právě bylo po těch 3 letech na tom útvaru, kdy jsem rozvíjel ten koncept indiánský stezky, tak jsem si řekl prostě, že to v té armádě nejde, že ta struktura je prostě příliš zkostnatělá, že prosadit něco nového, nějakou novou myšlenku je velmi energeticky náročný a vlastně, že na tom útvaru, na kterým jsem byl, to ani jako úplně nebylo chtěný, protože to byl zaměřený útvar jinak, takže jsem tam jako tímhle vyčuhoval a nechtěl jsem tam jako dělat problém, jak jsem si řekl, dobře. A nebudu tady jen tak čerpat peníze ze státního fondu, prostě abych tady jako voják čekal na oběd. A prostě půjdu aspoň do toho zdravotnictví a budu tam nějakým způsobem prospěšnej.
Podal jsem výpověď v prosinci roku 2019. A v roce 2020 v lednu jsem nastoupil do zdravotnictví, kdy začal co se jako mediálně nazvalo pandemie, ale reálně to pandemie podle čísel, že on tak dále nebylo prostě. Tak jestli můžeš tady tohle z toho rozvíst, protože jsi jako jeden z mála, který, Marek už to zmínil, že jo, si na Facebooku vlastně zveřejnil video, které ale nevím, jestli se dostalo k dostatečnému počtu lidí v té době, protože v té době byly ty lidi jako hodně uzavřený k těm jiným názorům. Tak teďka zpětně, protože přece pořád v tom někdo i teďka žije a počítá statistiky a tak dále, nakažených a tak, co jsme se dozvěděli, tak jestli nám můžeš dát na pravou míru, jak to skutečně v té nemocnici vypadalo. A prosím tě, jako byly tam teda jako plný ty lůžka, nebo jak teda jako? No, dodat říct, že ty jsi snad měl na starosti ten krizový plán a taky si. No, měl jsi na starosti ten krizový plán, ne? Nebo ne? Jo, já jsem vlastně v době covidu, když to začalo jako zdravotník, byl vlastně velice dobře připravený. Co se týče informací. Jo? Velice dobře, protože jsem měl zkušenosti z armády. To znamená, že tam třeba řešíte, co se stane, když prostě najednou budete mít prostě třeba vlakový převoz, jo? A najednou tam vypukne nějaká infekce. Co uděláte, jak to vyřešíte, jaký bariéry. Prostě furt to v té armádě řešíte. Nejste běžný zdravotník někde na chirurgii, na oddělení, co jsme si teď zvykli jako lidi, že máme na všechno oddělení a ty lidi se věnují jenom určitýmu úseku. Prostě. Tak v té armádě je to jiný a já vlastně jako záchranář jsem měl přístup k těmhle svým informacím. Viděl jsem do těch krizových plánů. A začal ten covid, takže já jsem si mohl uvědomovat nějaké věci a souvislosti jiný než běžný typ třeba lidí. Jo? Takže první je, že nejsou žádný porady ve zdravotnictví, není žádná porada doktorů, že by se sešli a předali se třeba nějaký kazuistiky třeba z jiných zemí, kde už to jako zasáhlo, aby jsme si předali informace a domluvili se na tom, jak postupovat. To není. Ty doktoři čerpali informace ze seznamu. Z média ze seznamu. Tak to už se jako usmíváte. A pak jsou okolnosti, já jsem v únoru letěl do Egypta na dovolenou, kde jsem si chtěl šáhnout na pyramidy a procházel jsem Káhirou a zrovna v tu chvíli v České republice ve zpravodajství jelo, že Káhira už je nakažena. A v tu chvíli se to tak koukáte kolem sebe a jako záchranář se zkušenostmi z armády vidíte, že tam není žádná dopravní infrastruktura, zdravotní infrastruktura, lidi tam žijou téměř venku, prostě někde na poušti, smějou se prostě, že jo, protože jo, tam jediný depresivní byli turisti, prostě jo. Jinak oni se smějou prostě, i když žijou prostě v podmínkách, který my nerozumíme. Takže jsem viděl jako nějakou prostě jako hru prostě informací, který vlastně mi neseděly a přišly mi takový jako z nějaký, jako když vlítne někam nějaká poplašná zpráva, teď ty lidi přestanou racionálně uvažovat a jedou prostě jako dá se říct prostě v nějaké jako fikci, v nějakým jako hypnoze by se dalo říct. No, vrátil jsem se z toho Egypta a ta situace nějakým způsobem dál pokračovala. Já jsem podal výpověď v té sušické nemocnici a přesunul jsem se do Klatovské nemocnice, což je okresní nemocnice. Krásný vlastně jako v krásném městečku v Pošumaví, což znamená, že máte velký počet pacientů a všech různých skladeb. Jo? Takže tam můžete to vidět. A tenkrát tam vymysleli takzvaný třídící stan, což bylo to, že jsme postavili hasičský stan před nemocnici a všichni pacienti, kteří šli dovnitř do nemocnice, museli jít přes ten třídící stan. A my jsme u nich museli vyhledávat, jestli jsou suspektní na ten covid, jo? Jestli potenciálně by mohli covid. Na to jsme dostali laserový teploměr a dotazníkový systém. Laserový teploměr nefungoval, dotazníkový systém lidi odpovídali ne na otázku, kterou jsem ještě ani nedořekl, že jo? Kde se báli. Ochranný pomůcky jsme dostali netkanou textilí, prostě, která je na nějakou efekt, prostě, jo? Že to jako vypadá, ale prostě tím projde všechno. A roušky, zednický respirátory. A teď třeba z té armády víte, že jsou všude útvary, které mají zdravotnický materiál připravený přímo pro takovýhle nouzový stavy. A my jsme ale nevzali ten materiál. My jsme čekali na pomoc logistickou z Číny, ze země, která byla nejvíc zasažená. Což je obrovská strategická chyba nasadit zdravotníkům ochranou pomůcku z té země na 12 hodin na obličej a tím pádem rozbořit nebo potenciálně ohrozit tu základní infrastrukturu, která drží ten stát. Jo. A teď si uvědomíte, že to se může dít jenom v situaci, která je umělá. Protože kdyby byla reálná,
tak lidi jsou inteligentní a jsou velice schopní na to pomoci a efektivně to řešit. Takže za prvý víte, že když se něco takového stane, tak ty mocní zdrhnou, utečou, prostě utečou. Jo, když to bylo naposledy v Anglii, známe ty zprávy, že jo, morový rány, prostě tak se sebrali, vzali kočáry, odjeli na venkov. Tady prostě naši představitelé se dál ukazovali někde jako v médiích. Neudělali to, byť ze strategického hlediska by to měli udělat, aby poodstoupili a řídili ten stát. Oni to neudělali a ještě tam bylo vidět to pokrytectví, že jako chvíli roušku měli, pak se vypli kamery, neměli. Jo? Takže to mě třeba v tu chvíli jako člověka uklidňovalo, že jsem neměl strach, že se něco děje a zároveň jsem měl pocit, že můžu uklidnit i to svý blízký okolí. Tedy ten třídící stán, zdravotníky prostě a tak dále. Takže jsem se snažil třeba vyřešit, aby tam nebyly ty digitální teploměry, aby jsme měli skutečně nějaký teploměry, který odhalí opravdu jediný objektivní jako příznak prostě, že jo. No a nakonec to končilo tak, že jediný teploty opravdu měly děti, který měli zájem středního ucha, takže prostě my jsme se oblíkli jako kosmonauti a chudáky prostě děti jsme tam ošetřovali v improvizovaný covidovej prostě, že jo, tady. Nějaké místnosti a dělali jsme jim, že jo, píchali jsme jim ucho, řekčeno laicky, prostě v těch podmínkách jako kosmonauti, protože měli teplotu, že jo. A ta teplota mohla být covid. No tak to bylo směšný, vtipný. No takže ze začátku se třeba nikdo nechtěl do toho třídícího stanu jako zdravotníci, posléze chtěli, protože věděli už, že tam, že to jako není ten covid tak jako nebezpečný, ale že se budou dostávat příplatky. Takže jsem viděl, co třeba v tu chvíli udělá s logicky smýšlejícíma zdravotníkama, doktorama, najednou prostě jako nějaký peníze, když my tam všichni sedíme a vlastně nic se neděje, koukáme na mediální obraz, kde se prostě valí, že jo, tisíce nakažených, průšvih a prostě my tam sedíme jako zdravotníci a nic. Jo. A vidíte, jak se tato prostě hra rozjíždí, no. Tak a v tu chvíli třeba, to už byl opravdu ten začátek, tak jsem jako měl pocit informovat kolem sebe lidi. A zjistil jsem, že to nechtějí. Že chtějí odpočívat, že chtějí být doma, že konečně se něco nějak jako děje. Měl jsem pocit osamocení, že měl jsem pocit, že jsem třeba opravdu, třeba já sám se pomátl a můžu, jsem si poskládal špatně informace. Jo, takže jsem třeba dělal takový jako duševní hygienu a zároveň jako zpětnou vazbu, že jsem se ptal dalších zdravotníků v jiných nemocnicích, jak to vypadá. Jo. No a pak třeba taky jsem byl vojenská zdravotní sestra v záloze, takže mě mohl ten systém aktivovat na nějaký speciální úška, to se taky nestalo. Ale v médiích se ukazovalo, že nemáme zdravotníky, že budeme stavět nějakou polní nemocnici a tak dále. A všichni mohli vidět, jak to posléze dopadlo. Že to nebylo naplněné, že ta hra byla podivná, že prostě ty informace jako neseděly a začalo z toho být něco jako takový téma, který se jako obecně musí přijmout, i když my všichni kolektivně tak jako cítíme, že to asi tak není. A z tohohle pocitu, když už bylo jasný, že se začnou vakcinovat prostě i děti, jsem měl pocit, že už musím veřejně vystoupit, aby jsem rozrušil ten informační chaos, aby jsem řekl jako zdravotník jenom to, co jsem viděl a čemu jsem byl přítomný a nic si nepřidával a doufal jsem, že i ostatní zdravotníci pardon, se nějakým způsobem přidají, buď to, že mi napíšou meleš blbosti, Dané, pojď k nám tady na speciální oddělení, pojď k nám pomoct radši. Ne, psali mi prostě, děkujeme, že jste to za nás řekl, u nás na oddělení je to stejný. Takže většinu reakcí jsem dostal takovýhle a bohužel ty zdravotníci nevystoupili veřejně, protože už za prvý byli zaháčkovaní třeba finančně, mnoho lidí má hypotéky, báli se vystoupit, protože většina to funguje jako třída, naučí se to jako děti jako ve třídě, že jo, že pravda se neříká, všichni mlčíme, co řekne vyšší autorita. Takže i na těch odděleních to bylo, že se o tom nebavili ty zdravotníci, prostě bylo to takový jako ticho prostě po pěšince a najednou se začalo přijímat ta vakcína jako, že to potom jako bude dobrý. No to pro mě bylo hrozný. Za prvý děti si to netýkalo, Státní úřad kontroly léčby, Ústavu pro kontrolu léčby nedoporučil vakcinaci dětí a přesto ten politický a lobbystický jako tlak prostě byl, že tudy půjdeme. Takže jsem vydal takovouhle jako výpověď a dostal jsem se do obrovského víru věcí. Jako. Když se teďka na to koukáš zpětně, je rok 2023, pomalečku se blížíme do jeho závěru, do jeho konce. A jak nahlížíš na to, co jsi na to, co jsi zažil, co jsi prožil
Jak vlastně na to teďka nahlíží Daniel Aladim alias Duriš? Duriš. Je to prostě takový jako... Čím dál tím víc se to stává jako složitou a nepopsatelnou věcí, protože čím víc se to do toho člověk zaobírá, čím víc do toho ještě jako víc rejpe a baví se s různýma lidma a skládá si ty střípky těch různých informací a příběhů, tak čím tím je to jako daleko složitější a prostě já jako potom v sobě nemůžu prostě říct někde bouchnout do stolu a říct, bylo to takhle. Že prostě se to pro mě jako stává... prostě jako strom se to neustále jako rozvětvuje prostě, jo. Dneska mám takový pocit, že asi něco takového muselo přijít, protože už předtím třeba ve zdravotnictví jsme věděli, že něco musí přijít, nějaká zásadní změna ve společnosti, protože to nejde, aby jsme tam takhle prostě tohle dělali, aby jsme tam udržovali živoucí mrtvoly, aby jsme tolerovali to, že ty jednotky toho ára, prostě JIPu a většiny ti nemocnic jsou narvaný doslova lidma, který jsou hyperobézní, prostě mají všechny možný civilizační onemocnění, mají cukrovky, vysoký tlak, prostě, že to prostředí, ve kterým, který jsme jako lidi vytvořili, že nás dělá obrovsky nemocný. Jo. A že se musí něco jako přijít, nějaká změna. A v podstatě ten strach z toho covidu, strach ze smrti prostě a tak dále, mám pocit, že lidi rozdělilo na skupinu, která se rozhodla nabít svoji moc, začít se zajímat o zdraví, začít proto něco dělat, nespoléhat se už na někoho druhýho, na nějaký zdravotnictví, prostě na nějaký jako moloch systému, prostě který sám se sebou nějak jako bojuje v tom kapitalistickém už tržním systému, že jo, kde prostě farmaceutické firmy už vám neřeknou úplnou pravdu, že jo, takže vy jako doktoři nebo zdravotníci se v tom ztrácíte, prostě i když chcete pomáhat lidem, tak to moc úplně nejde, že jo, protože ten systém je zkostnatělej prostě a dostal se do svého bodu, jak by řekl asi Čapek, konzumáta prostě. Tak to jako ten covid znásobil a ukázal. To mám pocit, takže najednou začal být trend, že třeba u nás na Rybníku se hádali dvě party lidí, jedni chtěli hrát hokej a druhý si chtěli vykopat dílu a utužovat se. Jo, úplně netušená věc předtím. Jo, rozvinula se metoda Wim Hof a dýchání prostě. Jo, bylinky najednou zase ožily prostě. Byla doba, když někdo otevíral bylinkový krák, mu říkali, co děláš, prosím tě. Jako, jo. A dneska zase prostě, teď jak jsem putoval, tak v každém městě prostě vidíte u náměstí někde nějaký krám s bylinkama. Jo, vedle banky, krámu s rohlíkama je prostě i bylinky. Jo. Takže ta změna jako vyburcovala něco takového. Ale zároveň zase musím říct, že to vytvořilo obrovskou míru tlaku. A ten tlak třeba jako děti nasávají prostě tak, že se vyrojili psychicky a taky. Léčí se děti psychofarmakama. Jako houby to nasávají a cítí to prostě tu atmosféru toho, že my jsme si neřekli v covidu pravdu. Neudělali jsme žádný debrief potom, aby jsme si řekli, hele, tohle jsme udělali špatně, tohle dobře, poučíme se z toho. My jsme to neudělali. A jak to visí v tom vzduchu, ten tlak, ta nedůvěra vůči zdravotníkům, nedůvěra vůči vládě, rozdělení dva břehy prostě extrémních názorů prostě na všechny strany, tak ten tlak zase nás, jak se zdá, tlačí zase ještě k další změně, která teď visí ve vzduchu. A ty jsi říkal, že se roztočil jakýsi pomyslný vír. Já vím, že jsi byl na nějakých demonstracích, vím, že tam si poskytoval určité nějaké rozhovory. A jak se na tohle to tváříš? Protože my tady říkáme už 3 roky, chápeme, že někdo má potřebu demonstrovat a vyjádřit svůj nesouhlas, je to v pořádku. Na druhou stranu, vlastně proč být v odporu, že jo? Jo, tak já jsem napůl cigán, což Češi jim říkají Romové, jo. Cigáni se tomu smějou, protože Rom znamená člověk, jo. Takže jako kdyby jim někdo říkal, že jsou lidi, prostě, a oni ne. Jo, takže já prostě to mám jako, že si spíš s tím jako hraju prostě,
Jo, jako usmívám se tomu, směju se tomu a je to nějaká moje jako duševní prostě hygiena. Jo, a zároveň mám na půl v sobě toho Čecha, takže můžu spojovat jako ratio prostě versus nějaký jako chaos, prostě mystika, jo. Prostě pravou a levou hemisféru, tak mám pocit, že to nějak jako bytostně nemůžu předtím uhnout, prostě, jo. Takže potom, když jsem tohle začal jako vnímat, prostě, nebo když se roztočil tenhle ten kruh, tak já to bylo po tom, co já jsem natočil video, jo. Udělal jsem tu spojení, takže mi začali volat různě prostě lidi. Jo? A ty mi vlastně začaly řídit, dá se říct, jo? Takže nějaký ženy založily deklaraci sester, takže volala mi nějaká Martina Mrkosová, hele prosím tě, budeš mít teď, musíš říct prostě něco za armádu a za zdravotníky u Robina Pčumpelíka, takže pojedeš do Prahy, takže jsem řekl, jo, pojedu do Prahy, takže jsem měl zase možnost najednou prostě přijet někam, viděl jsem prostředí prostě dalších lidí, kteří se nám třeba vyjadřovali u toho Robina, pak mi řekli, hele, v Budějovicích bude demonstrace, bylo by dobrý, kdyby to tam někdo takhle řekl. Já jsem tam přijel prostě a zase z té svý jako hry, jsem najednou vstoupil zase do té reality, jako u těch vojáků, že stojíte před tím pódiem a máte možnost vidět ty svý kolegy a chcete se s nima třeba domluvit, jo, a říct si vlastně, hele, co se vlastně jako, co tam řekneme prostě, jo, já jsem teda na anesteziologicko-resuscitačním oddělení viděl tohle a chci říct tohle. A zjistíte, že ty vaši kolegové třeba se o tom nechtějí bavit už, protože už jsou připravený vyjít na to pódium a začít řvát na ty lidi prostě. Jo, že ta síla toho davu prostě je velice opojná. Jo, a to je ta jednotka toho potom, která vzniká, ten odpor prostě, jo. A to je ten OM nebo ROM, že jo, proto jsem řekl na začátku, ten ROM, jednotka odporu je ROM, že jo. Takže já jako jednotka odporu jsem tam vlastně začal dělat úplně jiný odpor, jo, protože mám rád literaturu, mám rád antickou literaturu, takže hovory k sobě, že jo, a kde vlastně vnímáte, že ten vůdce nebo ten člověk, který najednou mu dává ten dav nějakou energii, tak on musí mít sobě pořád jako nějakou pokoru, jo. Dokonce Marcus Aurelius měl k sobě sluhu, který mu říkal, furt jsi jenom člověk. Takže já jsem si tohle předtím pódium uvědomil, když jsem tam vystoupil, tak jsem prostě to udržel a řekl jsem jenom, co jsem viděl, co jsem neviděl, nepřidával jsem si, a ono to jako vidíte, protože když začnete, a teď vám dělali tohle, a teď vám udělají tohle, a ty ten dav začne úplně vůd. Jo, no a vy vidíte, že to ale rozdělí tu společnost. Nechcete je strašit. Říkáte pak svým kolegům, hele, vy taky nevíte, co v těch vakcínách je. Nemůžete je strašit, musíte jenom říct, my jsme jako zdravotníci popřeli veškeré bariéry záchranný, že zkoumáme anamnézu, z jejich zdravotní stav a že víme, co v té vakcíně je a pak můžeme následně řešit reakce. Ale nemůžeme tady fabulovat, nemůžeme na ty lidi prostě řvát tohle, protože pak ten dav rozdělíme a nakonec i nás to bude prostě, že jo, mrzet. A hlavně, když prostě se ty názory rozpojí, prostě tak z toho je další konflikt a co děláme? Děláme stejnou věc, jako oni nám dělali, že strašíme. A sami všichni jako zdravotníci víme, co ten strach psychosomaticky s tím tělem udělá. Já to z té urgentní medicíny vím. Já jsem vždycky ty lidi prvně musel uklidnit, říct jim dobrý den, jsem Daniel Ďuriš, jsem záchranář a postaram se o vás. V tu chvíli jsem věděl, že se sklidní a že já je můžu zachránit. Ale když jsem tam vlítnul a takhle jsem udělal na své tváři to, co jsem u nich viděl a jel jsem akčně, tak oni poznali z mý tváře, že to není dobrý a jenom jsem viděl, jak ten stav okamžitě, jak to tělo odchází prostě a já mám bezvědomí, musím to řešit prostě daleko složitějiš, jo, že to uklidnění je prostě, je to naladění je důležitý. A jestli já naladím na tu hladinu toho strachu, no tak prostě se pak nemůžu divit, že lidi vystrašený a 2 roky zavřený měli potom následky prostě, které jsme museli řešit v nemocnici. Jo, takže jsem se snažil jako umírnit to i na těch podích, ale zjistil jsem, že už ta síla si jede, že už se to tvoří, že to je jako v Čapkově bílej nemoci, kde ten doktor na konci, že on nese tomu vůdci ten lék, aby mu jako pomohl, ale ten dav, který vlastně by měl být s tím doktorem Galenem, protože on mu může pomoct, tak on řekne, ne válku, že jo, ne, já nechci válku, a ten dav, pojď sem, hele, tady je někdo, kdo nechce válku, a končí to tím, že je mrtvej. Já jsem to viděl. A že to ještě rozdupou ty ampule. Tak to jsem měl úplně stejný pocit prostě, kdy se na ty pódia začali rvát lidi, kteří to měli rádi, tu energii. Kteří vlastně začali z ní čerpat, začali říkat už určitý věci, které věděli, že v tom davu budou dobrý. Jo. A hodili mezi lidi nesmírný manipulační věci, informací prostě.
Takže nikdo si myslel, že, čipy jsou prostě že jsou ve vakcínách, jo, prostě a tak dále. A mizel rozumnej nějaký názor a ta pravda, kterou jako jsme zdravotníci věděli. A pak se běžný člověk nemohl rozhodnout, protože na jedné straně měl zmanipulovaný a lobbystický politiky, který mu říkali, nebudete bezinfekční, úplně blbosti taky, jo. A na druhé straně měl zase úplně extremisty, který říkali, prostě všechny vás tady chtějí prostě, že ho zabít a zotrčit. Jo, a vlastně pak nebyl nějaký rozumný prostě názor, jako třeba doktor Hnízdil nebo Pirk, tak ty vyšuměli, protože nebyli slyšet. Nejeli s tím dávem a s tou energií. A pro mě zase možnost obrovského poznání. A zkouška mýho srdce, mý důvěry, jestli na to přistoupím, jestli to budu hrát prostě taky, že jo, nebo ne. Takže jsem povodstoupil a taky, když říkáte pravdu, tak oni už si vás potom nezvou. Jo. To je velmi zajímavý, ale tohle, jo, protože on tu pravdu asi, my třeba tady 3 roky říkáme vlastně o tom, jak Bechamp a Pasteur a o tom, že a vlastně celá ta naše, když to tak můžu říct, jako komunita, za co jsme velmi rádi, nebo lidi, kteří nás třeba sledují, nebo sledují ty rozhovory, poslouchají, až jsou kdekoliv v autě nebo doma, tak si myslím, že ví naší filozofii, ona to není ani vlastně filozofie, to je fakt, že říkáme, že věry neexistují. Ale samozřejmě jsou lidi, kteří neustále furt bazírují na určitých jménech a co by na to řekli tyhle a co by na to řekli tamhle ty a tohle a tohle. Jak vnímáš ty, jak velkou roli hraje indoktrinace? Přemýšlel jsi, nebo takhle jinak. Přemýšlel jsi někdy o tom, že můžeme být naprosto, ale naprosto všichni úplně indoktrinovaní a můžeme se všichni plést? Jo, já díky tomu, že právě jsem řekl, že jsem napůl takhle prostě, tak já jsem už byl vyloučený z té společnosti jako malej a mohl jsem jako jí vidět trošku jako s odstupem, jo. Což dneska vnímám jako obrovský dar. Jo, takže třeba já jsem naivně ve 3. třídě si zbalil všechny prostě věci, pomůcky a odešel jsem z té školy, protože mi říkali, že tam chodím z toho důvodu, abych se naučil číst, psát a počítat. A v té 3. třídě mi to tam někdo řekl, že už to jako umím, tak jsem si to zbalil a z té školy jsem odešel. Úplně s čistým vědomím, že už to umím a že to je hotový prostě, jo. Mamina z toho měla potom problémy na sociálce, že jo, protože tenkrát se ještě školy nezamykaly, takže já jsem normálně odešel, že jo. Jo, a byl z toho problém v podstatě. Se zamykají školy? Dneska už se zamyká, jakýkoliv vchod v škole je zamčený, tam nesmí nikdo dovnitř, je tam vždycky vrátnice, to jo, prostě nesmí, to je, jo, fakt, je to zamčený. Že jsme ve společnosti, která se furt straší, takže vlastně potenciálně jsou všude všichni uchylové a odnášejí děti ze školy, takže se to se zamyká. Jo, asi v těch velkých městech to nějaké opodstatnění má prostě a jestliže tady je víc jedinců jako já, kteří samovolně opouštějí ten vojenský systém, tak asi to musí zamykat, jo, takže jsem odešel a tam já jsem prostě mohl už od malečka vidět a to byl můj cíl, jo, říct jednou takhle dospělým, aby se chovali k těm dětem jako k sobě rovným, aby si vzpomněli na to, když se jich těch dětí, ty rodiče nebo ty dospěláci ptali, že jak hloupý to byly otázky, jak ty děti vytrhujou z nějakého proudu prostě blbýma úplně otázkama, jak se směl ve škole, co jste měli k jídlu. A to dítě zrovna už má proud úplně jinak. Takže jsem si jako dítě prostě řekl tohle, že musím jednou říct dospělým, aby měli důvěru k těm bytostem malým a aby k sobě nechovali se k ním jako z té pozice té nadřazenosti. Protože tam potom z té pozice té nadřazenosti opravdu dochází k nějakému jako tupení lidské bytosti. A ta škola to potom opravdu dopracuje. Jo? Takže já ve škole měl problémy, protože jsem se jako v úvozovkách špatně učil. Měl jsem špatný známky. Jo? Nic jsem nepřečet. A když jsem se jednoho dne prostě všechno přečet jsem si Shakespearea, Čapka, jo, a teď jsem Kafku a teď jsem přiběh za těma učitelkama a řekl jsem, já už to vím, o čem jste se nás chtěli učit. Tak jsem zjistil, že ta učitelka mi tenkrát řekla, no víš, Dani, ale já jsem to nečetla, my jsme to jako na vejšce jako udělali z výpisek. A já jsem zjistil, že tato, a víc to pořád zjišťuju, že tato ta společnost ve skutečnosti jako neví, co říká. Že používá slova leckdy úplně jako prázdný, jo. Že my máme Komenskýho školy, ale nikdo v té škole nečetl toho Komenskýho.
protože jinak by tu školu nikdy nenazval Komenským, protože tam nikdo neučí podle principu toho Komenského. Ale tak jako nazveme to Komenským. Úplně je vlastně jako vtip, ne? A to samý se slovem škola. Jo, všichni učitelé se pořád učí pojmologii. Tohle. A u slova škola to nikdo nedělá. Přitom slova škola od původního významu Platona znamenalo rozjímání ze svého vědomí. Kdežto my jsme tu školu udělali tak, že neučíme vědomosti a tak dále, ale učíme stádnímu chování. To znamená, někdo je rebel a řekne názor, který je jiný, a my ho naučíme pomocí té vyšší autority, že ta třída ho má zesměšnit. Pak je někdo jako jedničkář a jenom opakuje tupě něco a zase ta vyšší autorita je naučí, ten je dobrý, jo. A my ignorujeme to, že ty lidi, kteří byli špatní ve škole, jak jsou dneska úspěšní podnikatelé nebo dobrý řemeslníci. Úplně ignorujeme to, že ty jedničkáři končí na depresích prostě, protože neví, co s vlastním životem, žijou v chaotickém světě, který mu nerozumí, furt všechno opakujou a neznají svý já. Jo? A pak je tam ten střední proud, který se učí tak jako přizpůsobovat, že není dobrý bojovat úplně za pravdu, spíš se jako baví těma sporama těch extremistů prostě a spíš tak jako koukají, co z toho má jako nějakou výhodu. A tenhle ten naučený a tahle ta naučená forma, to informace, to přeformování, potom působí v dospělosti. Takže ten covid, tam se ty lidi na tým, v tom zdravotnictví chovali stejně jako v té třídě. Jeden pastva. Tak jako je rebel, že jo, tak vystoupil, druhý ho zesměšnili, pomluvili ho na cigaretě. To samý v té armádě. To samý politici prostě. My tenhle ten model, který se naučíme jako děti, potom vlastně celou dobu nějakým způsobem opakujeme a aplikujeme. A je zvláštní, že ty jedince, kteří vždycky stáli bokem a mohli tu společnost jako vidět a nastavit to zrcadlo, jak říkal Shakespeare, tak my jsme dneska v téhle stej moderní civilizované době začali systematicky jako odstraňovat. Já když jsem vlastně chodil do hudební školy, takže já naprosto, kromě teda základní školy, a tam jsem se učil hrát vlastně podle not, pak jsem hrál v tom orchestru a hrál jsem, jo, ale chodil jsem, u nás doma jsme měli takový obrovský klavír, já jsem se na něj snažil naučit hrát, ale bez těch not, takže jsem si vymýšlel různý jako akordy, ani jsem nevěděl, že třeba hraju akord C nebo akord D. A pak přišel vždycky táta domů a říkal, co tady šumaříš, víš, protože on neměl jako rád to, že jako hraju bez not, jo. Ale já jsem si sám jako vymýšlel různý jako melodie a tyhle věci. Proč to říkám? Říkám to proto, protože v podstatě díky tomu, že jsem začal improvizovat, tak domnívám se, nebo jsem o tom silně přesvědčený, že v momentě, kdy ty od malička se učíš jakýkoliv improvizace, nemusí to být zrovna na hudební nástroj, může to být třeba i v něčem jiným, tak se rozvíjí tvá kreativita. Jako, jo? A mám tu zkušenost, že s hodně lidma, kteří třeba hráli podle těch not a byli úplně vynikající, zahráli tím Mozarta prostě úplně na spaměť všechno, jako jo, ale pak ty jo, nebyli schopní třeba složit písničku. Ano, rozumím. No, hlavně v té improvizaci se učíš té důvěře, kterou oni potom nemají. A je to vidět i třeba před koncertem. Jo. Já jsem měl možnost třeba připravovat Rusalku u nás přímo, kde ten Kvapil, že jo, úžasná bytost toho Kvapila, jo. Jaká neznámá, přitom on doprovázel Masaryka na cestě vlakem, tenkrát byl ředitelem Národního divadla, jo. Tak u nás napsal libreto k Rusalce. Tak já jsem tam to, k tomu mohl nějakým způsobem se znat přichomejt a viděl jsem, jak se to tvoří všechno, jak ten režisér to vytváří. A byli tam právě hudebníci předtím, jo, že byl tam žena na harfu, prostě, jo. Nádhera. Jo. Děkuju za tuhle zkušenost. A tam přesně bylo vidět, jak jsou třeba jeden nervózní. A oni to všechno, oni prostě opravdu z té nervozity prostě, je to všechno musí mít naučen. Nedokážou opravdu tak jako bruslit prostě, když to jako přejde. Je to stejný s hercema, je to stejný se zdravotníkama, jo, že mě bavilo vlastně rozvíjet tu improvizaci právě u těch vojáků. Celý ten kurz byl improvizovaný. Právě jsem je učil důvěřovat té situaci v té nejkrizovější situaci, když někdo krvácí z hrudníku. Tak jsem je učil tomu, že neuměli všechny, nevěděli všechny věci, ale z té chvíle potom uměli vlastně vytvořit tu improvizaci. Jo, takže tam vznikaly, dal jsem jim tu důvěru. Jo, takže jsem říkal, hele, zkuste přicházet s novýma nápadama, protože já taky nemůžu vědět všechno. Takže tam třeba na střepinový poranění potom ty kluci vymysleli, že omotali potravinářskou folií, prostě hrudník. Jo. Geniální řešení v tu chvíli. No a pak přijeli amici,
příští rok a už měli speciální zdravotnickou folii, která byla prostě sakra drahá, že jo, a byl tam prostě, jo, takže ten svět takhle jako funguje prostě a mě ta improvizace jako vždycky dokázala, že je to ta důvěra tomu životu. Ta důvěra prostě a hlavně je to ten vtip, kdy mi trošku si začneme uvědomovat, že ta mysl je jenom hra. Jo. Že to je prostě jenom hra a že ta mysl nám může říkat, nechoď do studený vody, nastydneš. Pak tam vlezem a najednou prostě zjistíme, že ba naopak se nám všechno prokrvilo a my jsme daleko víc schopní prostě bránit se nemocem, protože všechno se uzdravuje, až když se prokrví, když se tam dostane nějaká látka. Tak já trošku změním směr zase chvíli, protože ty toho máš poměrně hodně za sebou, Dané. A ty jsi tak letmo zmínila, ani nevím, jestli to vůbec Marek ví, že jsi jednou takhle skákal s parákem a že se ti ten parák neotevřel. A přišel jsi to, sedíš tady s náma. A mě by zajímalo, jaký to pro tebe bylo ocitnout se tady na té druhé straně, ne jako zachranář, ale jako zachraňovaný. A co chytrého ti doporučil pan doktor, protože to mi docela taky pobavilo, když mi to vyprávěl. No, to bylo zajímavé. Vojenské seskoky jsou tak, že prostě máte kulatý parák, abyste se jako voják dostali co nejrychlejš na zem. Takže jsou to seskoky z nízké vejšky. To znamená, že skáčete třeba z 300 metrů a z toho vrtulníku vás jde fakt hodně. Ten kulatý parák prostě máte na zádech, vyskočíte a na sobě máte takový vrchlíček, který je spojený lanem prostě s tím vrtulníkem. Ten vrchlíček vám vytahuje ten hlavní parák s tím lanem, pak se odpojí a vlastně nafoukne se vám ten hlavní parák. To se děje třeba ve 150 metrech, takže jenom chvíli. Dopadnete na zem docela rychle, abyste mohli vést nějakou bojovou činnost. Jo? A každý výsadkář prostě musí procházet tímto výcvikem, je to dobrý výcvik, který vás jako naučí hodně věcí, o ně umíte o těch parákách a tak dále, ale zároveň se může občas prostě něco stát. Jo? A mně se stalo to, že já jsem vyskočil z těch 300 metrů a měl jsem ještě úlohu, že když se mi odevře tenhle ten hlavní padák, tak ještě mám odevřít ještě záložák a dopadnou na dvou padácích jako trénink toho záložáku. No já jsem vyskočil, všechno bylo v pohodě, byl to sedmý seskok a najednou ten padák prostě udělal to, že jako vylil se, ale nemohl se nalejt prostě. Jo, dostal jako závity prostě. Jo. A teď vy jste v hrozně malé vejšce a musíte v tu chvíli velice rychle vyřešit takový jako dilema, jestli do toho otevří ten záložák s tím, že on se vám může úplně odevřít a zamotaj se do sebe a jste v pytli. Jo, nebo počkat. Já nějakým zvláštním způsobem jsem se rozhodl pro to počkat. Myslím si, že to bylo lepší, protože ten parák se mi třeba nalil v 50 metrech třeba do půlky, jo? Jako trochu se nafouk, což mě trochu zpomalilo, ale stejně kluci říkali, že to bylo tak jako 60 kilometrů. Prostě, jo? A teď já jsem koukal pod sebe, to je hrozně rychlá věc, jo? Z těch 300 metrů, když se to nalil, tak jste prostě za chvíli dole. A tohle prostě letíte, že jo? A teď já jsem kouknul pod sebe a věděl jsem, že to nepřežiju. A cítil jsem obrovský vnitřní klid. Prostě. Jenom jsem mě zněla, tak tohle nepřežiješ. A obrovský klid, ze kterého čerpám do dneška. Prostě úplnej opak toho právě, jak ta mysl si furt představuje, že jo, tohle je to. Tak si představujete, no, naučený jsme z těch filmů, že jo, prostě, že bude člověk bojovat. Já byl úplně v klidu. A najednou rána na zem a nic. Nic. Pak jsem chvíli nevím, pak jsem se zvedl a už tam jela vojenská záchranka, protože každý seskoky dozorují záchranáři, že jo, to jsem dělal normálně já, jenom teď jsem skákal, jak to byli mý kolegové, takže jsem i věděl, že oni jedou do té plochy jenom, když je to opravdu vážný, protože ještě cestou můžou někoho přejet, že jo, protože furt padají padáčky, že jo. Takže oni tam stáli, takhle koukají na mě, já tam takhle stál, prostě koukal jsem na ně, že jo. A on ještě, že to byl takový vtip, vojáci jsou hodně vtipný, tak říkal, vy jste se zase kochal, doktore, co? To je záška z toho filmu, ne? Říkal, kochal, prostě, no. Naložili mě do sanitky a vlastně mě odvezli do nemocnice, aby mě jako nějak vyšetřili, že jo? Protože já potom jsem si říkal, tak něco mi třeba může být, ne? Přece jenom z 300 metrů, jako, ale jo. No a doktor říkal, jo, hele, máš trochu hýblou páteř, jako je tam skolioza, kterou si myslím, že už jsem měl trochu prostě předtím, že my jako lidi nespojujeme ty pravou a levou hemisféru a naučíme se jenom jako z jednou a ta druhá jako blbá, že jo, ta ruka. Jo, vůbec nám to nepřijde divný prostě, jo, Leonardo da Vinci to všechno spojoval prostě, pak i dokázal přemýšlet jinak. No takže já to měl klasicky, že levá je levá prostě a to se trochu potom ta páteř vyhne, jo, říká se tomu skolioza.
Téměř každý člověk to má. A on mi ten doktor řekl, hele, dá se to vyléčit, nebo prostě může se to vyléčit, a nebo máš jako voják možnost si to nevyléčit, ale vydělat na tom hodně peněz, že furt budeš jezdit po nějakých rehábkách, léčit se a budeš mít za to body a peníze. A já říkám, no já si chci vyléčit, jo. A on říkal, hele, zkus co nejvíc chodit pos. Já jsem říkal, jo, už jako dítě jsem si nenechal nadat pantofle, jak jako, to je to vlastně přirozený. A začal jsem chodit bos, všude. Takže jsem se pro mé okolí třeba stal feťákem, úplně jako hotovo prostě, že tady někde chodí bos tenkrát prostě. A ale já jsem viděl, pozoroval jsem, jak se mi celá vlastně mění stavba nohy, jak se mi mění postavení, jak mi rostou úplně jiný svaly. A najednou jsem si všimnul, že vlastně chirurgie ráno, kdyby tam přišli lidi, kteří nemají problémy s nohama a se zádama, což je spojený, tak si ta sestra dá cigaretu a kafe. A čeká na nějaký úraz, jinak prostě tam sedí jenom lidi, kteří mají problémy s nohama, že jo. Pak si uvědomíte, že to celé se stočí, protáčí a že když vy ten palec máte vyhlej prostě a není roztočený, takže to nedrží to koleno, kyčli celý ty bedra, páteř a pak zjistíte, že tam jenom tohle to děláme. Že dokonce už jsme jako lidi tak mimo, že operujeme ty kyčle, operujeme ty kolena, že jo, a ono to jde dál, protože ten kloub to udrží, tak se ta síla, že jo, držení toho těla přetíží někam jinam, takže my už jenom furt vyměňujeme jak u robotu nějaký součástky. Přitom prostě stačí vrátit nohy do původní polohy. Protože první kontakt se zemí je noha. To je ten základní kámen celého chrámu lidského těla. Jo. To jsem si díky tomu sedmýmu seskoku prostě mohl uvědomit. A díky tomu i tenkrát hodně vlastně už do podvědomí přišel Jarda Dušek, který chodil bos. Takže později se to začalo tak jako měnit a dneska už třeba lidi i si šijou boty nebo jsou ty balefuty a je vidět, jak oni už stojí jinak, jak najednou hubnou v břiše, protože zase to tělo nemusí vyrovnávat to blbý postavení tím tukem, ale ten střed se zpevňuje. Jo. To je sedmý seskok. Sedmý seskok. Už jsem potom ale měl strach skákat. A jdeme do závěru. Dostaneme se k tomu, co si tady taky už nastínil. A to je ta indiánská stezka. Protože jestli jsem to pochopila dobře, tak to je i něco, čemu se věnuješ teď, aktuálně. A do čeho můžeš pozvat i klidně lidi, kteří nás sledují. A zase se vracíme zpátky i k těm dětem, viď? Tak jestli nám můžeš povyprávět, co to je ta indiánská stezka? Tak já to řeknu v kontextu, že vlastně při té době covidu, po těch demonstracích, co si vás někde furt lidi jako vozí a tak dále, tak si všimněte, že ty starší lidi už jsou nějak jako opravdu indoktrinovaný prostě, jo? Že jeden metrix vyměnili za druhý. Jo, že se furt ubojí, jo, prostě pak, když je učíte přežití, tak zjistíte, že oni si chtějí nakupovat věci na přežití, ale nechtějí to opravdu zkoušet. Takže jsem si řekl, že nejlepší cesta je vytvořit tohleto, předat dětem. Vytvořit prostě koncept, dát dohromady věci, které fungovaly, jo, vytvořit fáborkovou stezku, aby to bylo jako hra, aby to ty lidi bavilo, dát tomu to indiánství, což vám dá nějaký pedagogický metody, kde se lidi, děti učí přefiltrovat vodu v přírodě. Bez nějakých pomůcek, prostě, aby vzali mech, písek, prostě poskládali to. První pomoc, bez žádných pomůcek, aby zastavili krvácení s klackem a s šátkem. Jo, jedlí věci v přírodě, aby nebyli potom vystrašeni, že není co jíst, prostě. A že formou hry to můžu předat. A začal jsem se tomuhle věnovat, že mi to začalo dávat v té době, jsem si myslel, že se celý svět zbláznil, nějaký smysl. Takže jsme vytvořili takovýhle ucelený koncept, který prostě byl nasaditelný na to, že školy mají ze svých osnov, ze svých povinností splnit takzvaný POKOS, což je příprava občanů k obraně státu. Jo, takže já jsem to udělal tak, aby to splňovalo tuhletu jako hroznou formuli, ale v podstatě jsme je neučili žádný militantní věci. Začali jsme to vytvářet, začali jsme to dělat, jezdili k škole, proběhlo tam asi 800 žáků. Bylo to takový jako pro mě super, že jsem si mohl jako laboratorně zkusit vlastně, že opravdu děti jsou dětma, že v přirozeném prostředí i pražské školy prostě osmáku, deváťáku běhají po lese a mění je ta hra prostě krásně. Jo. Mohl jsem si to vyzkoušet, no a přišla vlastně krize na Ukrajině a ta změnila zase dotační systém škol, takže oni přestali nějakým způsobem jezdit. A tak jsem si řekl, fajn, tak aspoň budu já jezdit po těch školách, nějak to prostě předám a předám to prostě třeba dál. Jo? No a pak jsem se dostal jako zdravotník na tábor, dětský tábor a
Vlastně byl jsem svědkem první tři noci třech psychických atak u dětí a zjistil jsem na tom táboře s hrůzou, že téměř 6 dětí ze třídy běžně má kontakt s psychofarmakama dneska. Hmm. Že se s tím roztrhpitel a že se děje nějaká takováhle zvláštní věc. A i na tom táboře jsem si posléze mohl uvědomit, že ty děti v tom přirozeném prostředí už neměly potom ty psychické ataky. Jo. A když to čtete jako statistiku nebo vidíte jako video, tak dobře řeknete si, jo, to je blbá doba, jdete dál. Ale když jako zdravotník držíte tu bytost za ruku a teď ona se nemůže nadechnout a vy tam s ním musíte ještě ignorovat záchranářský postup, kdy já měl zavolat záchranku, podat nějaký psychofarmaka, sklidnit jí, ale já jsem se proto nerozhodl jsem se jenom prostě dechovým cvičením jí sklidnit, pohladit jí prostě hlavu, jo, popovídat si s ní a prostě vyvést jí z toho tímhletím způsobem. Jo. Tak to na mě opravdu silně působilo. Takže já po návratu z toho táboru jsem si uvědomil, že tahle společnost je opravdu nemocná. Došel jsem k tomu, že jsem byl jako voják, prostě jsem musel opustit to. Jako zdravotník jsem musel opustit, protože jsem zjistil, že jako stejně jako voják může být prostě injekční stříkačka stejně zbraň. A protože jsem to jel poctivě, nebral jsem žádný dotace, prostě nic a vyčerpal jsem se u té indiánské stezky, tak už mi nic z nikdo nezbývalo. Takže jsem si řekl, že vemu baťoch. A že se půjdu jen tak projít. Stala se z toho symbolická archetypální cesta, kde jsem si já dokázal, že lidi této země jsou krásní, kouzelní. Mohl jsem víc vidět, že Česká republika je střed těch dvou hemisfér mozku, že se střetává pravá a levá hemisféra, racionalita s mystikou. Ale zároveň na tom, na té cestě jsem si uvědomil, že můžu předávat ten koncept té indiánské stezky různě po republice. Aha. Byť zadarmo. Aby vznikaly tyhle ty centra, protože je to předomluvený s ministerstvem obrany, který by to chtělo zadatovat a líbí se jim to, i že je to nemilitantní. Takže jsem postupně vytvářel takový nějaký jako centra, kde by mohly být ty indiánské stezky, protože v každém kraji může být třeba i dvě indiánské, tři indiánské stezky a přes stejně nenaplní celý ten potenciál těch škol, kterých je fakt hodně. Jo, takže vzniká nějaký centrum v Praze pod Tereskou Jirsovou, která je taková jako velice schopná žena. Taky jo, zase vidíte tu pravou, levou, jim se propojenou, ona přemýšlí racionálně do toho, ta ženská mystika dokáže to dozdobit. Tiborovi jsem to předal pod Ještědí, kde on má dom školu, což je taky dobrý, protože on má problém financovat tu dom školu. Jenže kdyby dělal i s těma domškolákama, je zapojil do té indiánské stezky, tak ta indiánská stezka mu tam může přinést peníze. Jo, že jsem to vymyslel celkově tak, aby to nebyla dobročinná akce. Aby ty lidi, kteří to dělají, dostali za to dobře zaplaceno a měli zároveň pocit, že dělají nějakou příjemnou práci, že jsou v lese, že tam jezdí děti, že ty děti učí soběstačnosti, že pak jsme tam měli otičku, která potom se ztratila, přečkala v 7 letech noc v lese. Ale věděla, co má dělat. Našla si místečko, udělala si brloch, jo, prostě věděla, že může jít 7 krásku, prostě normálně pohoda, protože jí to někdo ukázal, prožila si nějakou prostě hru, prošla si tím. A je to přirozený, dřív taky lidi běhali braný stezky. Jenom prostě jsem z toho vyhodil plynový masky, jo, blbosti nějaký střílení a vytvořil jsem to jako koncept, jako hru, která ty děti učí soběstačnosti, samostatnosti, že potom oni nejsou tak vystrašitelní. A hlavně spojují to digitální myšlení s tím jejich digitálním světem s praktickou zkušeností a s dovedností v tom lese. Čuchnou si těch vůní, který potom posléze, když budou starší, se jim tam vůně lesa může vybavit a může to fungovat jako záchranná kotva, když najednou začnou cítit, že jsou v životě rozkolísaní. Takže kdyby někdo jako rád prostě to cítil, že chce změnu nějakého povolání nebo že má k tomuhle blízko, tak já jsem schopný mu celý ten koncept předat mu e-mailové adresy, vytvořit tu indiánskou stezku tam u něj a pak mu to nechat v jeho režii. Jo? A dobrý je na tom, že to nepotřebuje žádný základní investice, že se člověk nemusí zadlužit prostě, protože tam potřebujete na tu stezku šátky, nějakých pár křesadel prostě a jinak je to všechno improvizovaný. Jo, takže kdo by chtěl, tak ať se mi prostě ozve, nebo můžeme se nějak propojit a já mu tu stezku můžu předat, aby to vzniklo po té republice různě. My kontakt určitě dáme do popisku videa. Může se ti takhle teda ozvat kdokoliv, i třeba klidně škola, viď? Jo. I asi nějaký individualista, který něco takového dělá.
teoreticky nějaký dítě třeba, které by to zajímalo. Jo, děti jsou nejlepší. Na ty jste se třeba měli paní, která byla u vody a chodila tam se svým jako tříletým klukem. Toho to taky bavilo tam být, jo. Takže je to indiánský. Jo, na nic si nehrajeme. Takže ty lidi jsou přirozený prostě. Neděláme žádný rituál indiánský, ale je to jenom indián, že indián je člověk, kterýho lidi mají v představě, který dokáže dobře žít ve svém prostředí. Nenarušuje ho. Jo. Super, my bychom to tady asi ukončili. U toho indiána. Ty jsi taky takový indián. Jsi taky takový indián. Děkujeme, Dominika zaprlila. Děkujeme, že to, že si nám napsala, že jsme se mohli takhle setkat. Bylo to moc fajn. A já nevím, co říct ani. Já jsem měl ještě možná jenom vlastně otázku ohledně toho tvýho putování, jenom co jsi vlastně zažíval, ale já si myslím, že to se lidi vlastně v podstatě můžou podívat na tvůj Facebook nebo nějakou sociální síť, kde je možnost vlastně se přímo online dozvědět, tak probíhají tvoje cesty a putování a vůbec celkově tvůj náhled na to žití tady. Takže Dané, a i se podívat třeba na tvoje obrázky. Hezký obrázky, které maluje akvarelem, i když to vypadá jako profesionální olejová malba, a jsou to takové hezké krajinky, kudy ty jsi všude šel. Takže Dané, my ti ještě jenom moc krát děkujeme, ať se ti daří ve tvém životě a ať potkáš podobně laděné duše a díky. A ahoj. A zamáváme si na kameru. Ahoj. A já jsem vám chtěl taky poděkovat a říct všem, na konci úplně na závěr, že jsem potkal mnoho lidí po té cestě a leckdy se někdo tváří v tomhletom umělým prostoru jinak, než v realitě je. Ale tady, když jsem přijel, tak ze všeho, co tady na vás dýchne, je deautenticita a to, co jsem viděl u nich na videích, tak to jsem cítil i tady mezi nima. Takže tak to je hezký. Děkuju. Jo, tak děkujeme moc. No, my se vrátíme do normálu, až vypadne Dan. Ahoj. Dan.